rodina vozů i30, včetně očekávané, sportovně laděné verze N a jedinečného fastbacku, byla odborné motoristické veřejnosti a našim vybraným dílerům oficiálně představena v úterý 22. srpna na letišti v Hradci Králové. Dnešní akce je vlastně svým způsobem ojedinělá, nikdy v historii Hyundai Motor Czech jsme něco podobného nepořádali ve finální fázi přípravy na výrobu nové i30N a i30 Fastback. Jsme umožnili části novinářů a části naší dealerské sítě, aby se zúčastnili. Akce se koná tady v Hradci Králové, myslím, že se po všech stránkách vydařila a všichni odcházejí se šťastnými úsměvy na tvářích a to značí vždycky spokojenost. Součástí dne byla prezentace modelové řady, ale také představení práce CFT týmu v nošovickém závodě Martinem Klíčníkem, vedoucím kvality, během jejich příprav. Hosté se poté svezli na okruhu ve sportovní i30N, kterou řídili profesionální závodní řidiči. Já jsem jezdil se všemi generace i30, takže já vidím ten pokrok. Já vidím ten obrovský pokrok, to auto samozřejmě ze začátku nemělo ještě tak na tu špičku a postupně se prostě vypracovává. A teď bych řekl, že to je naprosto auto, který je naprosto na špici z toho segmentu. Já s tím autem jezdím velmi rád, já jsem vyzkoušel všechny motory, dieselový, benzínový, všechno. A já jsem s tím autem byl velmi spokojen, tak jak s ergonomií třeba vevnitř, nebo s jízdními vlastnostmi, já si nemůžu stěžovat. Tak překvapilo mě, že když jsem si do toho auta sedl, tak jsem měl pocit, že už jsem s ním někdy jezdil. To znamená, že ergonomicky bylo výborně navržený, provedený, sedačky výborně vedou, volant, pedály, řadící páka je na svých místech tam, kde má být. Potom jsem byl mile překvapený z podvozku toho automobilu a samozřejmě z výkonu takhle velkého auta. No, jsem z toho auta hodně nadšený, hodně překvapený, mile, protože měl jsem šanci řídit spoustu takových aut a poměr výkon všeho, parametry, brzdy, perfektně to brzdí, perfektně se to ovládá, se mi to rychle padlo do ruky a jsem úplně nadšený z toho podvozku. No, jezdilo se nám velice dobře, překvapivě, ty vozy jsou klidný, výborný podvozek, jezdili výborně a tato auto na to opravdu má. Mě docela překvapila stabilita auta, hlavně na limitu, že bylo řiditelný prakticky i po překročení určitý hranice a drželo stopu, nevynášelo dost dobře odolává nedotáčivosti, to auto je tuhý. A už se těším teda, až si s tím sjedu sám. Hosté si během odpoledne také vyzkoušeli jízdu v i30 kombi na mokré vozovce a otestovali si tak na vlastní kůži bezpečnostní prvky vozů, a to i během složitých manévrů, například při losím testu nebo v kuské zatáčce. Jedním z taháků byla také očekávaná novinka i30 Fastback. Jsme moc rádi, že s příchodem nové i30N, té vysokovýkonné sportovní verze, a s příchodem verze Fastback se uzavírá bohatá rodina nové generace i30, která vlastně v nabídce automobilové v Evropě dneska nemá obdoby nebo nemá konkurenci, zejména díky unikátní karosérii typu Fastback, kterou nikdo z jiných výrobců, těch masových, nedokáže nabídnout. Nová i30 Fastback prolomila tuhletu zvyklost a přináší velmi prémiový design a zároveň praktičnost, kterou zákazníci soukromí i firemní očekávají do tohohle toho krásného vozu. Určitě je to první krok sportovním směrem od firmy Hyundai a vzhledem k tomu, v jakém stavu se nachází mistrovství světa v rally, takže jen tak dál a přeju si, abyste pokračovali dál a dál a vyvíjeli lepší a lepší auta, protože tohle je dost dobrý, ale určitě bude odezva od konkurence, tak držím palce, ať se podaří zase lepší krok. A děkujeme všem v Nošovicím, že tak skvělý auta vyrábějí. Yeah.
Oddělení údržby dosáhlo důležitého milníku 500 dní bez úrazu. Poslední úraz se na tomto oddělení stal 12. února 2016. Práce údržby je náročná a často se jedná o mimořádné situace pod velkým časovým tlakem a proto je tento výsledek velkým úspěchem. Údržba má celkem 170 zaměstnanců rozprostřených ve všech výrobních halách, kde se musí soustředit nejen na správné provedení oprav, ale i na svou vlastní bezpečnost. Dosažení 500 dnů bez úrazu u údržby hodnotíme velmi kladně, protože údržba dělá velmi specifické činnosti, které často nemají pracovní postup. Zaměstnanci dělají činnost podle svých zkušeností a znalostí a dosažení 500 dnů je neuvěřitelným úspěchem. Thank you for all our maintenance members for achieving 500 no injury days, and I hope we try to no injury 1000 days. Jako poděkování obdrželi v pátek 18. srpna zaměstnanci údržby od sekce bezpečnosti práce cestovní lékárničku. Tak je to úspěch. Na to, že ta práce je relativně těžká, náročná, tak je to úspěch. Gratulujeme údržbě a věříme, že i ostatní oddělení dosáhnou podobných úspěchů. Od 7. do 13. září se v naší společnosti bude konat týden klíčových hodnot. I letos se můžete těšit na týden plný akcí, který vám zábavnou formou naše klíčové hodnoty připomene. Program je určen jak pro kmenové, tak i agenturní zaměstnance společnosti HMMC. A jaké akce jsou pro vás připraveny? Každý den se před odpolední nebo po ranní směně také můžete podívat na ostatní haly. Prohlídka trvá 30 minut. Podmínkou účasti je pevná uzavřená obuv. Prohlédnout si také můžete výrobu u našich dodavatelů Mobis a Dymos. Zájemci se mohou přihlásit na níže uvedený e-mail, a to do středy 30. srpna. Uveďte prosím, o jakou prohlídku a v jaký čas máte zájem. Účast vám potvrdíme. V rámci týdne klíčových hodnot také můžete nabídnout svoji pomoc těm, kteří ji potřebují. Dobrovolnické dny pomůžou třem neziskovým organizacím a společnost HMMC daruje finanční prostředky, které budou na opravy nebo aktivity zapotřebí. Staňte se součástí dobrovolnického týmu a udělejte dobrou věc pro druhé. Dětský domov v Řepišti je zařízení rodinného typu, ve kterém žije 12 dětí, převážně s postižením. Práce v dětském domově jsou vhodné jak pro muže, tak pro ženy. Společně s klienty chráněného bydlení Archa v Ostravě s lehkým či středním mentálním postižením podnikneme výlet do Dinoparku v Orlové. Zapojte se do úprav na zahradě, natírání nebo malování v azylovém domě Sára. Pro děti také zorganizujeme odpolední program a akci zakončíme společným opékáním. Jestli se chcete stát součástí našich dobrovolnických týmů, přihlaste se na tento e-mail, a to do středy 30. srpna. Více informací naleznete ve speciálním vydání HMMC Express. Zapojte se do týmu klíčových hodnot. Poznejte, co dělají tví kolegové na jiných halách. Pomáhejte s námi. Přijďte si zasoutěžit. Asi krokové budou. Těšíme se na vás. Společnost HMMC letos podpořila tábor s názvem Jak si postavit auto, který se koná od 14. do 23. srpna na horské chatě Skalka v Mostecku Jablunkova. Tematicky zaměřený tábor pořádá středisko volného času Klíč. Momentálně probíhá tak, že jsme začali táborovou hru, děti začaly stavět z Merkuru, mají už 3 auta postavené a my dále pokračujeme, sbírají součástky, hrajeme hry. Počasí nám zatím přálo, takže doufáme, že to bude probíhat i nadále stejně. Společnost HMMC podpořila tábor částkou 30 000 korun. Hodnotím to velmi kladně a jsme rádi, že
partnerem poskytnout finanční příspěvek a na základě toho vlastně děti mohou stavět. Jinak z Merkuru už se seznámili i z roboty, s Legem, a takže jsme rádi, že jsme mohli využít na tady ty technické hry a tento příspěvek. Děti se také přijeli podívat do naší společnosti, aby na vlastní oči viděli, jak vypadá výroba vozů ve skutečném provoze. Bylo to super. Nejvíce se mi líbila asi převodovkárna a montážní hala. No, líbilo se mi tady velice. No, je to tady hezké a hlavně se mi líbilo jednoduše, jak to skládali dohromady. Tak je to tady suprové, suprová atmosféra, okouzlující. Byla to asi nejlepší exkurze a nejvíce mi asi líbila ta svařovna a potom ta finální to montáž. To bylo asi nejlepší. Bylo to tady moc super, lidi tady jsou sympatičtí a nejvíce se mi líbilo na finální montáži a na svařovně a na lisovně. Ta prohlídka byla úžasná a z pozice dětí si myslím, že děti byly úplně nadšené. Byly tam ohlasy v tom vláčku úplně jako úžasné. Dívali se na všechny možné strany, prohlíželi si stroje. Já si myslím, že ten Jurský park, tak tam byly nadšení a fascinovaly je ty stroje. Jsme rádi, že děti byly z prohlídky nadšené a tábor se jim líbil. Všechny od nás ještě dostali dárkový balíček. Připomínáme, že všichni kmenoví zaměstnanci HMMC stále mohou využít příspěvek na dětský letní tábor ve formě flexipasů, a to nejpozději do 11. září. Žádost je k dispozici u vedoucích zaměstnanců a také na intranetu. Zaměstnanci společnosti HMMC se mohou opět přihlásit na jazykové kurzy anglického jazyka, organizované externí jazykovou školou dle vlastního výběru v období od září do června příštího roku. Na tyto kurzy poskytne zaměstnavatel finanční příspěvek 1500 až 3000 korun dle typu a délky kurzu. V případě zájmu vyplňte formulář a odevzdejte ho na oddělení lidských zdrojů nebo asistence vašeho oddělení, a to nejpozději do 4. září. Kurzy anglického jazyka jsou určeny pouze pro kmenové zaměstnance HMMC. Přihlašovací formuláře s bližšími informacemi a podmínkami naleznete ve všech kantýnách.